faráři, protože on má pro nás určitě připravený zase nějaký příběh. Dobrý večer, přeji. Tak dneska příběh nebude. Dneska příběh nebude, tak doufám, že to nevadí. Ale takové zamýšlení mě napadlo. Tímto večerem my křesťané vstupujeme do adventu, to je čas přípravy na oslavy narození Ježíše Krista. A z pohledu nás křesťanů je to vlastně i nový rok, nový církevní rok. V době stojím, že? Jsem? Ano, dobře, rád. Nový církevní rok z našeho pohledu. Teď se vzetí do toho adventu, spíš se to týká vztahu, třeba, že budeme mít víc času na ty své blízké, že nebudeme tak dlouho v práci třeba, že a podobně a takové věci. A četl jsem takové krátké zamýšlení pana biskupa Hrdličky. On se tam zamýšlel v jednom z příběhů, která slůvka používáme nejčastěji. Vím, jestli by vás to napadlo, já jsem teda na to nepřišel. Tři nejčastěji používaná slůvka. Jsou to. Za chvilku. No, to taky asi. Nebo příště, že? Ale on tam říká, že nejvíc používaná slůvka jistě záleží na věku a na postavení, ale na všem možném, že tři nejčastěji používaná slůvka jsou děkuji, prosím a promiň. A to se mi moc líbilo. Děkuji, prosím a promiň. A tak třeba mě osobně napadlo, že do toho adventu bych chtěl ta slova nějak nezapomínat na ně. Protože to jsou slova, která nám mohou pomoci, abychom ty Vánoce zase trošku lépe prožili. Tak vám přeju, ať ten čas adventu dobře využijete a radostné a požehnané prožití Vánoc. Předávám slovo. Děkuju moc. Já jsem dlouho přemýšlela, co dneska bude takový lifetime, co bude to, tento poselství, který bych vám chtěla sdělit. A asi to bude o té situaci současné, která tady mezi námi panuje. Média nás neustále zavalují negativními zprávami a my se jimi necháváme poměrně dost ovlivňovat. Takže já vám do letošního adventu přeji, abyste aspoň na chvíličku zapomněli anebo vytěsnili z mysli to, co se kolem nás děje a zkusili se soustředit sami na sebe, na své blízké, tak jak každý rok vás nabádám, věnujte to nejcennější, co máte, věnujte svůj čas a věnujte ho těm, kteří ho potřebují a kteří ho mají nejméně, našim seniorům. Nezapomínejme prosím na tu starší generaci, která se hlavně v této uspěchané době cítí hodně sama. Přeji všem hospodinkám, aby ty vánoční a předvánoční čas využili co nejlépe, aby aspoň malinko byli spokojeni s tím, jak uklidili a jak všechno přichystali, protože věřte, že i když to nebude perfektní, tak rodina bude ráda, když budete usměvavá a ne uhnaná. Dětem přeji bohatého Ježíška pod stromečkem, ať najdou všechno, co si přejí. Nám dospělým vzkazuju, že to není vždy jenom o penězích, jak těm dětem uděláme Vánoce. A nám všem přeji, aby ten příští rok byl o kousek lepší, než byl ten letošní. A teď už vás poprosím, abychom všichni společně odpočítali rožnutí vánočního stromu. Začínáme od pětky a jak řekneme start, tak by se měl rozsvítit, ale jenom pokud budeme křičet, protože pan elektrikář, ten, co to zapojuje, aby nás slyšel. Takže 5, 4, 3, 2, 1, teď! S malinkým zpožděním, ale podařilo se. Takže ještě jednou pěkné svátky, pěkný advent a předávám slovo zpátky dětem. Ne, dětem už ne.